Divnej zvuk, nebo? Pěkně, jako začínáš se do toho dostávat. Jo. Nechci jako ti tlačit do ničeho nižšího, ale... No, no, co jsi říkal? Jaroměře, jaký, jo. Pomalu dolů. Se ti to kolíbá ze strany na stranu. Asi je to dost hluchý. Tak ho zkus v přemetu nebo v ničem, jestli se dozamkne. Ne. Věce. Ale možná, že už je otevřený. Ne? Hezký. Děkuji.